takže další krátké video. Teďka jsem u společnosti Avexir, kde jsem se dozvěděl, že vlastně tyhle ty lampky, které tady vidíme, se jmenují přímo ROG Impact, je to špatně vidět na videu, a jsou certifikované tak, aby běžely vlastně na ROG deskách, tato konkrétně na Impactu, ale pak je tu totální bomba, která se jmenuje Raiden série, a podívejte se na to. Rámky, které mají logo ROG v certifikaci a červeně pulzují v casině, takže podle mě ideální kombinace třeba k Rampage 500. Toto už jsou teda DDR4, ale wow, k tomu není víc co dodat.活动，那今天呢也非常谢谢大家来到我们第一场活动。